Tak, dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás na dnešním webináři, na dnešním trading roomu, kdy se jmenuje Obchodujeme Nasdaq. Ovšem, jak asi řada z vás ví, tak dnes je v Americe svátek. Je tam takzvaný Martin Luther King Day, takže v Americe se neobchoduje. A samozřejmě uvidíme to hnedka na tom grafu, jak to vypadá. Takže v Americe hodně často právě jsou ty svátky směřovány na pondělí. Tadyhle ten teda je vázaný přímo na den narození Martina Luthera Kinga, což bylo 15. ledna, takže tady to opravdu vychází na to pondělí. Většinou, pokud máme v Americe tadyhle ty svátky, tak už většinou ten pátek bývá takový jako hodně ovlivněný, protože obchodníci zavírají ty své pozice, těší se na dlouhý víkend. A samozřejmě mají teda ten konec pátku, nebo už pátek je takový nějaký pátek, sobota, neděle, pondělí, takže dlouhý víkend, úžasný. A samozřejmě na to pan Karel píše, pak je většina amíků obézních. No. Je to tak, no, si tady užívají svátky a místo, aby obchodovali, že jo. No, takže je to tak, dneska máme teda Martin Luther King Day. Jenom krátká taková osvěta, abychom také malinko zpestřili. Martin Luther King byl, je to teda vlastně oslava teda jeho data narození, což bylo 15. ledna 1929. Martin Luther King teda je tím vlastně oslavován tento den jeho narození a také vlastně ten jeho odkaz, protože Martin Luther King byl reverend církevní a byl to taky laureát Nobelovy ceny za mír a de facto to byl vůdce afroamerického hnutí za občanská práva ve Spojených státech, takže tady to se tam, takhle se to tam proto slaví. Tak, takže to je krátká kulturní vsuvka a teď k samotným trhům. Dneska, jak si můžete všimnout, tak já už tady mám tady verzi 1.09, jo, verze 1.09 už je vlastně ta verze, kterou jsem sliboval, ke které postupně se propracováváme. V té verzi 0.8 jste měli vlastně možnost jakoby predikovat to, jestli se vám má jakoby udržet to stávající nastavení i při tom, když si přepnete timeframe. To vím, že to byl trošičku problém řady z vás, kteří prostě chtěli nebo vlastně si stěžovali na to, že přepnou třeba i tam v timeframe a víceméně se jim jakoby ztratí to jejich nastavení. Takže tady už máte možnost, jakoby, aby se vám ukládalo to nastavení, případně aby se vám přemazaly ty hodnoty toho nastavení, které si tam třeba uděláte nově. Já se za chvilku teda vrátím asi k tomu kompletnímu nastavení, protože si myslím, že ten dnešek spíše teda si budeme věnovat nějaké diskuzi, protože jak tady vidíte, tak tadyhle máme trh Nasdaq, de facto on nám vlastně od toho otevření, nebo respektive od půlnoci teda, vidíte, že se nám tady mimo nějaký krátkýho výkyvu se nám teďkom pohybuje v nějakým úzkým rozmezí, zhruba nějakých 20, 25 pipů, no, což je prostě strašidelný a v zásadě tady v rámci toho dělat nějaký obchody je komplikovaný. Samozřejmě řada z vás, kteří by třeba využívali ne trendové strategie, ale spíš takové ty netrendové, to znamená, kdy se ten trh pohybuje v bočním trendu, tam je to, by to bylo relativně výhodné, pokud bychom se mohli spolehnout na to, že tadyhle ta horní hrana je nějaká hranice rezistence a spodní hrana je hladina supportu, no tak samozřejmě tam obchodujeme přesně opačně, než by obchodovala trendová strategie. Tady místo, aby jsme tady prodávali, zde třeba v tomto místě, tak tady bychom nakupovali. Vlastně bychom se vraceli zpátky do toho bočního trendu. Já se s vámi ještě podívám tady na náš market profile, no, který nám vyloženě ukazuje, tady máme tu fair price, jakoby, kterou má, víme, že to je prostě oblast toho největšího zájmu obchodníků, takže prostě jasný, že ten trh se nám prostě bude vracet
zpátky tady do té oblasti toho největšího zájmu a myslím si, že nám asi během dneška žádnou příležitost obchodní nenadělí, takže asi ani to nemá nějak extra cenu pokoušet. A spíše se budeme teda, dali bychom si taky přestávku samozřejmě, nebo volný den, ale tím, že tady máme zase pravidelný webinář, tak to radši budeme věnovat teda spíš nějakým konzultacím a případně vašim dotazům. Upozorňuji, že tento týden také máme Purple Trading Club ve středu, kde je ještě šance stále, aby se pár lidí tam umístilo. Kdo z vás by měl zájem, tak ho tam určitě rádi uvítáme. Zase se budeme věnovat samozřejmě živýmu obchodování plus komunikaci s vámi a diskutování různých přístupů k obchodním systémům, takže určitě to bude zase zajímavé, tak jako to bývá vždycky. Upozorňuji, že je potřeba se akorát zaregistrovat vlastně na našich stránkách do vlastně členů Purple Trading Clubu a pak dostanete pozvánku a v rámci té pozvánky vy jenom vlastně potvrdíte tu svoji účast. De facto si jakoby zamluvíte to křeslo. My tam děláme to vždycky tak zhruba řekněme pro nějakých 10, 12, celkem maximálně včetně nás 14 lidí, více tam lidí asi nevejde do té naší zasedačky. A zase nemá cenu, aby to bylo nějaké úplně masivní, abychom se překřikovali. Spíš jde o to, abych prostě každý měl prostor se tam na něco zeptat, vybrat si někoho z nás, našeho týmu a s ním prodiskutovat tu svoji strategii. Já tam budu samozřejmě taky, takže budu celý den vlastně k dispozici až do pozdních odpoledních hodin, protože tak pak budu tam až někdy do nějakých 4-5 minimálně. Takže to je, já se zpátky vrátím teda na ten náš rangebarový graf. Můžeme se zkusmo teda podívat jenom ještě na DAX, jestli by ta situace tam nevypadala trošku příjemněji, co ale vypadá to zhruba taky. Vidět, že prostě i tady samozřejmě DAX je samozřejmě evropský index, německý index, takže na ten by tolik jakoby neměl mít vliv ten americký svátek, ale na druhou stranu samozřejmě na něj má vliv ten menší počet obchodníků, to znamená, ty tady jsou takzvaně tenký. Jo, je tady málo obchodníků, prostě samozřejmě evropští obchodníci, když vidí, že v Americe je svátek, tak také prostě samozřejmě srazejí paty a spíše se věnují něčemu jinému, než prostě v obchodování v takovýhle den, takže upřímně řečeno opravdu to nemá cenu nějakým způsobem pokoušet. Tak já se teda vrátím na ten náš Nasdaq, kdyby náhodou se něco událo, tak aby jsme to viděli a můžeme se podívat přímo na ten náš systém 109, EA Legpool 109. Předpokládám, že většina z vás ho asi má tady. Kdo z vás by ho ještě neměl, tak si ho může vyžádat na adrese, já mi sem napíšu, Jo, info@edukovance.cz. Případně je možné psát i mně, já vám napíšu taky na sebe tady adresu. Jo, super. Jo, takže na tady ty dvě adresy klidně můžete psát a samozřejmě, jakmile pošlete ten váš požadavek, tak se vám budeme hnedka věnovat. Upozorňuji, že je potřeba napsat vždycky login té vaší platformy. To znamená to číslo, které máte tady v tom horním levém rohu ve vaší platformě, protože ten systém bude nastaven přímo pro unikátní použití právě pro ten jeden váš MetaTrader. V rámci té objednávky můžete dostat až 5 licencí, včetně můžete to použít na demo, na samozřejmě MetaTradery u jiných brokerů, je to prostě univerzální. A
dostanete 5 licencí, takže pokud napíšete třeba, že to aktuálně chcete jenom na jeden, tak potom my samozřejmě tadyhle to evidujeme, kdybyste za nějakou dobu chtěli na nějaký jiný váš MetaTrader, stačí napsat prostě, že chcete další a my už v tom systému hnedka vidíme, že máte třeba 2, 3 jste dostal, takže ještě na 2 máte nárok, takže bezplatně dostanete ještě další 2. Takže úplně v pohodě, neváhejte vůbec se jaksi zdráhat. Tadyhle ty systémy ještě pořád dostáváte jakoby v rámci té původní nabídky. Řada z vás to dostala dokonce zdarma od Purple Trading jako takovou marketingovou podporu, abych tak řekl. Nevím, na co to bylo vázané, jestli to prostě bylo vázané na nějaké počty lotů nebo na to, že máte reálný účet. Myslím si, že to bylo na reálný účet. Ale je možné samozřejmě to objednávat přímo u nás. Tam samozřejmě ta cena byla lehoulince vyšší, ale nebylo to nic hrozného. Teď už tadyhle ta podpora ze strany Purple Trading není, takže už kdo by o to měl zájem, tak opravdu musí žádat přímo nás. Ale pokud už máte nebo měli jste tu původní verzi Visual Ordering, to byl takový ten první systém, tak i tam samozřejmě to započteme a dostáváte tu cenu levně, máte tu cenu levnější. Tady, čím se liší vlastně ta varianta 1.0.9? Já to tady takhle, můžeme to tady lehce rozkliknout a podívat se na ní. Jo, tak tady mám vlastně to příkazové okno, nebo respektive to okno, které ve kterém si vy jakoby můžete nastavit tu hodnotu. Tadyhle ty první dvě konfigurace, to je to, o čem jsem mluvil, to je příznak, zda používat ukládání nastavení. To znamená, vy pokud tady máte hodnotu true, to znamená, že vám se to stávající nastavení, které vy tady máte, i když se vypnete platformu nebo se přepnete do jiného timeframeu nebo cokoliv, tak to nastavení se vám uloží a bude si ten systém pamatovat to nastavení. Pod tím máte, já to mám označené jako false tady, příznak, zda přemazat uložené hodnoty. Pokud byste si dělali nějaké nové nastavení, tak prostě chtěli byste to přemazat, tak tady byste museli jakoby dát také true. Takže to je jak bych řekl, ta základní změna, která byla ale obsažená už v té variantě 1.0.8. Tadyhle ta varianta 1.0.9, ta už vlastně je jaksi takovým, zasahuje do toho systému té jakoby knihovny s tím, že my máme možnost tady, máme tady vlastně, používáme řadu filtrů, které závisí na nějakém nastavení indikátorů, které tady máme. Máme tady, takhle malinko odsunu, abyste to viděli. Máme tady samozřejmě ten základní náš indikátor, ten slope direction line, je to varianta de facto klouzavého průměru, ale má v sobě zahrnutou volatilitu, takže řekl bych, že je ještě daleko lepší, ten je v nastavení 34.30, to tady uvidíte hnedka v zápětí. Jako další indikátor, který tady je, jsme používali Ichimoku, které upřímně řečeno, ale nejsem si úplně jistý a bude tady právě možnost tadyhle ten indikátor vypínat. Pak tady byl indikátor Impulse MACD, který je poměrně dost zajímavý. Já tady to ještě takhle odsunu, aby jsme to líp viděli. Na horní obrazovku. Jo, vidíte, že ten nám prostě označuje, má prostě oblasti, kdy ten trh není vyloženě v trendu. Jo? Je vyloženě jako v netrendové oblasti a jo, teď si mám nehnu, pokud mám tady to okno otevřený. Takže ten nám prostě ukazuje v oblasti, kdy ten trh je netrendový, to znamená, nepovoluje nám jakoby přímo do toho trhu vstoupit. Je poměrně docela šikovný, ale zrovna v té 1.0.9 také je tam vlastně zařazena ta funkcionalita, že je možné ho, že je možné ho samozřejmě vypnout. A já se tedy rovnou hnedka. Vrátím tady k dotazům. Jo, já teda teď malinko zodpovím ty dotazy, mám jich tady už víc, tak aby se mi nestráceli. Pan Richard, mám otázku, proč jste se rozhodli obchodovat na zdach pondělí, keď ve středu a čtvrtky je víc fundamentálních informací a trh je víc volatilní.
No, upřímně řečeno, nevím, víte co, ono to tak jako vychází spíš jako z toho, že mají ostatní kolegové, taky mají nějaké webináře, ty pondělí, prostě pondělky takhle vyšly na ten Nasdaq. Víte, že máme ještě ve středu dopoledne, máme zase DAX. Já upřímně řečeno, asi bych jako klidně i bojoval pro to, aby tadyhle těch webinářů třeba bylo během týdne víc. Já na to prostor relativně mám, takže klidně můžeme tadyhle ty streamovací webináře klidně rozšířit. Pokud byste o to měli extrémní zájem, tak poprosím, klidně pište na info@purple-trading, že byste rádi, aby prostě tadyhle těch streamovacích seancí bylo třeba víc a můžeme se na tom samozřejmě domluvit, jo? Ale potřebuji nějaký podnět samozřejmě od vás jako od posluchačů. Protože já jsem stále pořád ještě v nějakém tom systému Purple Trading, už sice ne jako zaměstnanec, ale jako mentor a jako externí pracovník, ale samozřejmě tadyhle to je klidně možný, to jsem samozřejmě ochoten klidně těch streamovacích dnů udělat víc. Tak, a pan Petr se ptá, prosím, na kolik pips máte nastaven dílek u Renko grafu, u Nasdaqu a DAXu? Není to teda Renko, ale je to range bar, jo. Je to trošku rozdíl, ty Renko mají jinou strukturu, nebo jinak se tvoří, nebo chová ten trh při otočce. Tadyhle to je range bar od ovo.cz. A ta hodnota tady je nastavená, vidíte, že tady je 100, to znamená 10 pipů, jo. Hodnota to je jedné svíčky je přesně 10 pipů. Jo? Teprve jak ten trh překročí těch 10 pipů, tak se začne vykreslovat nová svíčka. Jo? Takže range bars u ovo.cz, stojí to asi celoživotní licenci, tam dostanete asi za $34, si myslím, že tak nějak se ta cena teď pohybovala, máte to celoživotně. A můžete je právě používat. Já je používám poměrně hodně často, ale samozřejmě vedle toho mám i ty klasické časové grafy, vys třeba tadyhle ten Nasdaq, že jo? Jo, nepřepnu to teď, pardon, jsme tady mám, já to teda zavřu. Jenom proto, abychom třeba mohli sledovat ten market profile, jo? Takže abychom měli nějakou takovouhle jakoby obecnou kontrolu, že tady mám třeba 5-minutový graf, přepínám se samozřejmě do těch vyšších timeframeů, abych viděl ty obecné trendy, ale to standardní obchodování potom, respektive tu aplikaci EA Legpool, tak ten tu potom provádíme přímo na tom, přímo na těch range barech. Tak, další. Jo, pan Jaroslav se ptá, jaká je cena. Pokud jste úplně, myslím, noví zákazníci, tak ta základní cena, myslím, že je nějakých asi 3, 3,5, 3,7, něco takového. Já to upřímně řečeno úplně přesně nevím, jo. Myslím si, že takhle se nějak pohybuje, jo, ta cena. Není to samozřejmě, je to jenom jaksi ten systém, který nám jakoby vyhodnocuje ty vstupy. Vidíte, že třeba tadyhle se nám třeba zrovna nám to vyhodnotilo vstup. Jo, to znamená, vlastně ten náš postup následný by byl tady umístit při vykreslení tadyhletý svíčky, když se dokreslila tadyhleta svíčka, tak sem umístit short pokyn při jaksi prohloubení toho pullbacku, přesunout ten náš čekající pokyn sem. Tady bychom byli exekuovaní, máme tam nějakých 15 pipů, to bychom tady prožili. Můžete samozřejmě nastavit víc, ale víte, že já jsem kdysi používal 200, to má 20 pipů. Jsem to trošku jakoby zkrátil, protože spíš vyhledáváme ty hodně pravděpodobné obchody. Ale vidíte, že i tak bychom to přežili tady. A tady jsme měli šanci prostě udělat krátký, krásný skalp. Víceméně jdeme si v rámci těch skalpů vždycky pro nějakých 3, 5, 10 pipů, víc, málo kdy, jo, takže ta pravděpodobnost tady byla velká, byla slušná. Pan Karel se ptá, bude tento systém fungovat i na účtu Fintoke? Jo, určitě, určitě, já tam samozřejmě taky používám, takže úplně v pohodě, jo, takže bude to fungovat dokonce i u jiných brokerů, jo, to funguje to prostě v zásadě na MetaTraderu 4,
Jo, takže tam můžete mít i jako pro jiný brokery používat ten systém. Akorát vždycky prostě musíte tam říct tadyhle to číslo, které my vám nastavíme jako unikátní právě pro tu vaši licenci. Je to kvůli tomu, aby se to samozřejmě nějakým šíleným způsobem nešířilo po světě, jo, a aby teda, jak si jsme měli přehled, kdo to používá a tak dále, jo, takže. A připojila se paní Zdenka, tak zdravím taky paní Zdenku, to jsem rád, že se dámy připojují taky samozřejmě. Pan David píše, nově máte nastavený stop loss 150, dřív jste mýval 200, proč ta změna? No, je to spíš jenom o to, že já teď tam v obchodu relativně jakoby velký, už ty víte, že jsem tam minule zapomněl 5 lotů, takže mám účty, které jsou zhruba nebo nastavený na obchodování po 5 lotech. A co jsem se tam překlik, že jo, minule zrovna tady, když jsem měl tady ten webinář, takže tam prostě vybírám opravdu jako takový hodně pravděpodobný obchody, aby jsme prostě nevstupovali do toho obchodu jen tak a abych vlastně tu ztrátu, která samozřejmě občas přijde, tak ta 20-pipová ztráta už je taková trošičku, jakože se musíte hodně soustředit na tu opravu, ale předved jsem vám mnohokrát, že jsme to opravili ještě během toho dne nebo dokonce ještě během té hodiny. No, ale jakmile samozřejmě tady těch 15 se trošku jako dá srazit, dokonce potom v některých případech jsem to srážel i na 12, to znamená jenom 120 tyků, znamená 12 pipů. A teď tady mám dotaz pana Davida. Jak řešíte poměr risk reward ratio, který není ideální? Stop loss máte dvojnásobný, když nechám stop loss dojet, je potřeba mít mnoho ziskových obchodů, hlavně když sbíráte cirka 3 a 5 pipů, než se stop loss vyrovná. Jak se s ním vypořádat? No, to je samozřejmě správný dotaz, jo, tadyhle to. Jako my jedeme Skype, jedeme skalpovou metodu a obecně skalpové metody, které jsou postavené na breakoutu pullbacků, tak to na to byly dokonce i studie a podobně, tak opravdu to je jedna z jaksi z nejpravděpodobnějších metod, kde vlastně můžete jaksi uspět tady na těch finančních trzích. Ale samozřejmě nese to nebezpečí, že de facto máte obrácené risk reward ratio. Je to naprosto jasný prostě. Ta šance, že tam samozřejmě občas střelíte nějakou ztrátu, tak ta tady prostě pořád je a při té opravě se samozřejmě musíte potom extrémně soustředit, ale dá se to opravit relativně velmi brzo nebo velmi rychle. Jde tam o to, že já tím nastavením, když jsem měl 20 pipů, to znamená hodnotu 200 tady, tak já při obchodování mám velikost lotu 0,5 na jakoby každý milion. Už jsme ten náš účet, který byl někde, když jsme začínali někde okolo milionu, nebo dokonce myslím asi na 800 tisících, když jsme zahajovali tady ty webináře, tak vidíte, že jsme to už vyhnali na 1 200 000 asi za, nevím, za jakou dobu prostě. Jako zase upřímně řečeno na tento účtu obchodu víceméně spíš jako mám jiný účty, které věnuju větší pozornost, tak tadyhle na tom účtu obchodu tak jako zřídka, nebo ne úplně pravidelně každý den. Jo. Ale ten risk, který tady máme, to znamená toho půl lotu na milion, když si to spočítáte, já tady šáhnu po kalkulačce, takže hodnota jednoho pipu při obchodování jednoho lotu je zhruba 600 korun při aktuální teďkon současné ceně euro česká koruna. To znamená, já když mám půl lotu, tak je to hodnota 300 korun, mám hodnotu jednoho pipu krát 20, takže já de facto ztrácím 6 000 korun, což při milionovém účtu je 0,6%. Pokud bychom to udělali na tom Nasdaqu, tak tam je ta hodnota dokonce, jak bych řekl, příznivější. Tam je to, myslím, nějakých 420 je hodnota jednoho pipu na jeden lot, to znamená 210 krát 20 a jsme na 4200, to znamená 0,4%.
Jo, to je prostě ztráta, kterou máte, takže to není žádná dramatická ztráta, je to prostě ztráta, kterou víceméně zlikvidujete na další dvě, na další dva obchody. A já samozřejmě občas dělám to, co jste měli šanci tady vidět, že občas potom neriskuju 0,5%, ale na ty opravné pozice tu pozici třeba zdvojnásobím a riskuju 1% na jeden obchod. Že jo? Takže i kdybych tam se dostal jakoby do ztráty, tak už bych měl ztrátu 1,5%, ale to pořád ještě není nic tak příšerného. Že jo? To jsou pořád věci, které vy relativně opravíte řádově v hodinách, ani ne ve dnech, protože opravíte to většinou ještě ten den. Takže, ale samozřejmě, jako bych řekl, možná při nějakým větší koncentraci více soustředíte, že jo, a tak dále, jo. Nebo prostě dáváte si pozor na ty signály, které vám ten EA leg pull vyhazuje, jo, a jak moc jsou pravděpodobní a tak dále. Jo, takže to je de facto ten moment, proč vlastně, jakoby já si můžu troufnout to risk reward ratio mít záporný, nebo obrácený, ale hlavně ten hlavní důvod, proč to vlastně je, tak je to proto, že my obchodujeme takzvaný pullbacky. Můžeme se na to podívat třeba tadyhle v tom případě. Tady mám krásný typický příklad. Jo. To samozřejmě na historický grafik, že jo, tak to je super. Tady se to krásně předvádí. Že jo. To asi všichni víte, že, jo, že když na historický grafik vám každý předvede prostě krásný obchody, ale ta realita potom v reálu je trošičku jiná. Ale vidíte, že já vám to předvádím i v reálu, prostě, že do toho obchodu jdu jaksi natvrdo. Ale tady jenom pro ilustraci. Tady máme krásný, máme uptrend, obrátil se nám downtrend. Objevil se nám tady pullback, pullbacková svíčka. No a co se tady vlastně teďkon děje? Že jo? To, že ten trh začne padat dolů, že prostě obchodníci tlačí ten trh směrem dolů, to samozřejmě mají v režii ty silní hráči, to si nebudeme namlouvat. My jako retail, a i když tam já můžu mít účet, který má 10 milionů, pořád jsem retail, že jo? Pořád de facto jsme jakoby ty druzí, kteří jsou vlastně závislí na tom, co si vymyslejí ty silní kluci, ty velké banky, ty velké fondy, že jo? A my samozřejmě se na základě toho nějakým způsobem vezeme. Ale každopádně, pokud prostě já tady mám nějaký downtrend, objeví se mi pullback, tak samozřejmě to, aby ten trh se vrátil zpátky do toho původního trendu, to znamená do toho downtrendu, vyžaduje nějakou zvýšenou aktivitu. A tu zvýšenou aktivitu neudělá nikdo jiný, než právě ty silní hráči. Že jo? To znamená, my v tom okamžiku, kdy vlastně máme tady nastavený ten náš sell stop, tadyhle při dokreslení té svíčky ho posuneme sem a tady dochází k breakoutu, to znamená průraz a já jsem tadyhle v tom okamžiku jsem na pozici těch silných hráčů. Tady už nejsem retail, tady se vlastně zapojuju jakoby do toho gangu, abych tak řekl, těch silných hráčů a můžu s nima začít nebo můžu vlastně de facto se připojit k té jejich aktivitě. Ovšem, zase pozor na to, že jo, tím, že tady dojde k tomu breakoutu, no tak samozřejmě ten trh to vidí, že jo? Ten trh to vidí tady. Co se tady stane ještě ke všemu, že jo? Tady se samozřejmě stane to, že ty silní hráči do toho musí vstoupit nějakým větším objemem, nějaký prostě větší objemy lotů, a které mají za následek, jestli jste někdy viděli takzvaný ten depth of market, jakoby to hloubku trhu. Tak co se stane, že jo? Na těch pozicích tady třeba nemusí být dostatečný počet příkazů, ale jim se třeba, tady třeba vstoupí 1000 lotů, tady se jim v první fázi na nějaký hodnotě vyplní 200, tady se jim vyplní 250 a tady 300 lotů a tady teprve ten zbytek. Takže samozřejmě má to za následek, že se vám tady roztáhne spread. Jo, to prostě to už je jenom způsobené tím, jak vlastně se vyžírá ta pozice, vyžírá ty dostupné příkazy a roztáhne se vám ten spread. No ale to roztažení spreadu samozřejmě zase vidí další obchodníci, vidí to takzvaní arbitrážní obchodníci, kteří samozřejmě začnou tadyhle toho využívat a začnou prostě obchodovat jaksi proti tomu spreadu, aby vlastně de facto na tom vydělávají na tom pár centíků, ale funguje jim to. Jo, takže proto i my vlastně de facto nemůžeme tadyhle v té pozici nějakým způsobem zůstat dlouho. Tady by se nám to třeba vyplatilo. Tady jako, že jo, já tadyhle vystoupím, tady se mi posune ten vstup, já tadyhle vystoupím na 3, 4 pipech, 5 pipech,
No a tady bych už jako si začal trhat vlasy, že jsem v tom nezůstal. Víte, že žádný vlasy mi už nezůstaly, ale netrhám si je, protože prostě vím, že ta příležitost se objeví znova za nějakou chvilku. Jo. Ale je to prostě zůstat v tom trhu tady, jakoby, je samozřejmě už extrémně riskantní, ale klidně to můžete zkusit. Řada z vás mi píše prostě ano, jako já jsem v tom obchodu zůstal a udělal jsem 1-2% prostě na jeden obchod, jo, krása. Jo, ale jako bych řekl, ten základní princip je ten, že pokud chceme být na pozici těch silných hráčů, no tak prostě musíme tady vybrat ten impuls základní, že jo. Buď to teda, když ten tady, kdyby tady se objevil nějaký spike a ten trh nám opravdu klesnul hloub, tak budeme mít možná šanci posunout ten stop loss nebo trailing stop, což nám ten systém dává taky, k tomu se dostaneme za chvilku. Jo? A de facto na tom tady tím způsobem profitovat, ale většinou ta realita je taková, že vám to tady ťukne, že jo, a už se vám to hnedka začíná vracet, to znamená, já prostě musím vybrat ten první impuls toho breakoutu, toho průrazu, no a spokojit se s tím, ale i na základě toho klidně jsme schopni dělat zhruba nějakého 0,5% procento denně úplně v pohodě, jo, pokud se na to takhle koncentrujete a vybíráte opravdu ty správné příležitosti. Ale nezapírám, že to opravdu není to strategie pro začátečníky, je to opravdu pro to nacvičit tu strategii, nacvičit to vnímání trhu, nakoukat takzvaně ten trh, jo, tam to je opravdu velmi důležité, abyste tušili, co ten trh dělá, abyste prostě, jakmile třeba mám takovýhle boční trend, tak už opravdu neriskuju tam a nemá to prostě smysl tam nějakým způsobem se do toho cpát, jo. Proto my tady máme nastaveno řadu těch filtrů. Vidíte třeba teďkon, tady máme další příležitost obchodní. Já to takhle tady... Ne. Tak, teď nám ten trh nám tady, jsme na Nasdaqu, tady nám identifikoval vstup. To znamená, naše reakce je, že sem umístíme sell stop příkaz. Pardon. A čekáme na dokreslení tadyhle té svíčky. Jakmile ta svíčka tadyhle ta se dokreslí, to znamená skončí někde tady, mně se ten vstup posune, vidíte, že tady mám ještě další indikátor, pardon, tady mám další indikátor, který je právě taky z té dílny ovo.cz, to říkám dobře, nebo omo, to úplně vypadlo. Jo, takže tadyhle mě to počítá, takzvaný remote těch jaksi hraničních konců té svíčky desetipipové, jo. To znamená, on se mi to sice samozřejmě stále posouvá, ale já už můžu cílit na to, kam bych umístil ten svůj případný vstup. To znamená, já už teďkon vidím, že tady mám konec té svíčky, tady mám to znamená, sem bych si někam pip pod tady tu hodnotu posunul ten můj sell stop, jo. A tak dále, můžu jít jakoby naproti tomu pullbacku, pokud mě souhlasí všechny ty filtry, které vidíte, že tady jsou všechny červeně, všechny mi souhlasí, to znamená, do toho obchodu bychom klidně mohli jít, jo. To znamená, čekat, tady si posunout, jsme na hlavním pivotu dne, dost velká pravděpodobnost, že tady se to odrazí. Vidíte, že se nám vytvořila nová svíčka, to znamená, my máme ten vstup posunutý už sem, jo, vytkresila se nám další svíčka, tady to znamená posunout. Tadyhle ta varianta, to už se asi někteří z vás, kteří to sledují pravidelně, tak asi víte, že já už tady mám, to jsem teda zatím jsme nedistribuovali tu variantu, ale mám tady variantu už, která přímo, jak si ty obchody umisťuje přímo sama. To je věc, kterou zřejmě budeme asi dále rozvíjet a dále vyvíjet. To znamená, já pokud si zapnu, je to varianta 1.0.4, ale je to prostě jedna z těch základních variant, úplně jenom čistě předělaná na ty automatické obchody. To znamená, jakmile se mi tady objeví ta svíčka, tak mě to automaticky samozadá semhle obchod, dokreslí se tady ta svíčka, tady mi to automaticky posune. Jakmile se dokreslí tadyhle ta svíčka, tak mi to automaticky zase prostě dá pod to low. Pokud by ta svíčka už byla downtrendová, tak mi to přímo jaksi
umístí ten sell příkaz na jaksi pip pod to low té svíčky, což možná už většinou bude za market, no a já se okamžitě dostanu do toho trhu, což by byl příklad i tadyhle toho, jo, to je přesně ono, když se na to podíváte tady, tak ten automatně tady mě postaví příkaz, dokreslí se tadyhle ta svíčka a on okamžitě vyhodnotí, jestli vlastně má prostor posunout pod low té svíčky, nebo jak to mám nastavené v tom systému, anebo to vlastně de facto vstoupí za market, tak aby nedošlo k tomu té ztrátě toho obchodu. Jo? A vidíte, že tady bychom prakticky realizovali okamžitě krásný obchod. Jo? Totéž i tady, když to vemu třeba tady mám, já to takhle posunu, jo? Tadyhle krásně, tadyhle v tom, tady mám uptrend, downtrendovou svíčku, vstup, posunutý vstup, který se vstoupí okamžitě za market, tady a jedeme nahoru. Tady mám taky vstup, posun, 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 vstup, prostor bohatě pro scalp. Short, krása, vstup, bum, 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 krása, tady, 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 vstup, ano, krása, jo. Vidíte, že jsme mohli klidně ten systém mít zapnutý a dělalo by nám to v obchody, ale nemá cenu to prostě jaksi tady trdlovat, když máme Martin Luther King Day, že jo, a všichni obchodníci jsou někde, neříkám, že na rybách, ale třeba na lyžích, takže proto. Tak. Pan Karel se ptá, jestli skalpuju na M5, ne, já to jedu čistě na těch range barech, jo, na to. Paní Zdenka, na jakém časovém rámci máte teď nastaveno, nemohu to najít. Já už jsem to říkal, paní Zdenko, tady to není časový rámec, já jedu na takzvaných range barech, jo. Já se radši podívám, jestli vám říkám dobře to, teď mi to úplně vypadlo. Jo, přesně, je to ovo.cz, tady máte, já to sem radši napíšu. Jo, tady máte možnost si vlastně objednat ty range bary a zakoupit je. Pozor na to, nemá cenu jak si objednávat celou tu škálu, to by vás vyšlo zbytečně draho a nevím, jestli byste to úplně použili. Já, když se tady podíváte, tak já vlastně mám tady ten v tom systému ukazatelů, mám tady ten Omniabar, což je vlastně ten jakoby ten systém, který oni jako nabízejí kompletně celý. Tady mám ty range bary a vidíte, že já když to rozkliknu, tak já tady mám všechno možný. Tady flexible time bars, aligned range, renko s ocáskem, bez ocásku, nějaký mean renko, a tak dále, jo, takže já těch možností vyjádření toho grafu tam mám, já používám jenom ty range bary a vy máte možnost si objednat jenom ty range bary, nemusíte jakoby objednávat všechno, by z vás zbytečně vyšlo draho, no a potom prostě, když si vlastně odevřete, natáhnete tam ten graf, tak se vám odevře ten offline graf, což už je tadyhle ten, a v tom můžete obchodovat, zatahovat tam indikátory a tak dále, vlastně dělat všechno úplně v pohodě, takže myslím si, že jsme dokonce posílali nějaký manuál na stažení těch range barů. Takže kdo z vás by o to měl zájem, tak to vyzkoušejte. Když si s tím nebudete vědět rady, tak mi napište. Jo, takže pro paní Zdenku teda není to časový rámec, je to prostě, jsou to range bary a ty se vyznačují právě tím, že já ho mám nastavený na 10 pipů a to znamená, další svíčka se mi začne vykreslovat teprve poté, co vlastně ten trh překročí tu hranici těch 10 pipů, ať už nahoru nebo dolů. Jo. To znamená, když to teď úplně přeženu, tak kdybych ten trh měl extrémně klidný, vidíte, že tady mám ten trh nějaký klidný, ale v zásadě vždycky mi překročí těch 10 pipů. Kdyby byl ještě klidnější ten trh a pohyboval se v rámci nějakých 3-5 pipů, no tak mně se tady objeví jedna svíčka,
Jo. A tu třeba budu mít celý den, ten trh prostě bude úplně chcíplej a bude se mi prostě pohybovat jenom v rámci 3-5 pipů, to znamená, ten nedostane vůbec impuls tomu, aby se začala vykreslovat nová svíčka. No a ten trh mě udělá, je to samozřejmě teoretický extrém, že jo? Ale udělá mi jenom jednu jedinou svíčku za celý den. Prostě, jo? Kdyby ten trh se nehnul a pořádně mě fluktoval okolo třeba, nevím, nějaký hodnoty, 3 pipy nahoru, 3 pipy dolů, tak prostě budu mít jednu svíčku a nic dalšího. Jo? Pozor na to, vidíte teď, co ten trh dělá tady. Jo? Tady máme posazený ten náš sell stop, tady se nám dokresluje tadyhle ta svíčka, to znamená, ten náš vstup by byl někde tady. Jo? Tak schválně můžeme to teoreticky sledovat, jestli nám vlastně přeskočí tadyhle tu hodnotu a vstoupí nám do toho shortu. Já teda tomu moc velkou šanci nedávám, protože právě tím, že ten trh je takovej, tak si málo obchodovaný, ale úplně klidně. Jo, pan docent, tady pan docent, docent Vít. Zdravím teda mimochodem. Jak to, že jsou splněné short podmínky? Čikou spen zelená čára je pod cenou? To by nemělo být. A se na to podívám. No teď jo, splněný čikou spen, ano, tak ale to je short, že jo? Jdeme do shortu. Jo, já mám splněný všechny podmínky pullback, čikou spen, tadyhle to je vlastně ten mrak, že jo? A tady to je impuls, impuls MACD. Můžeme se na to podívat teď v tom nastavení, jo? Paní Zdenka píše, vám, já bych byla úplně zmatená, ale vás to vidím jako jednoduché. No a můžete klidně, když tak, paní Zdenko, rád vás pozvu na ten náš Purple Trading, nevím, jestli nejste zdaleka, teda tom samozřejmě pak pro ně to někdy komplikovaný, ale jezdí za náma lidi z Bratislavy, ze Zlína a tak dále, takže si myslím, že úplně klidně, jo, kdyby vás to, myslím si, že to se hodně pomůže v tom vašem obchodování, máte tam prostě celý den na to, aby jsme tu metodu prodiskutovali a probrali a můžete se na cokoliv zeptat. Teď jsem chtěl. Paní Zdenka píše, na Floře jsem se narodila. Vidíte. Jsme jinak Flora, obchodní centrum Flora, kanceláře, vstup vlastně z boku z Jičínské ulice, jo, to tam máme do 7. patro Purple Trading. Tak. Jo, ještě pan Jan, můžete ještě jednou říct nastavení slope direction line, je to 34,30. Já to teda teď proberu, jo, tady projedu, máme ještě čas, ještě máme chvilku. Tak, já tady dám vlastnosti té strategie, si ji zpátky vrátíme tady z horní obrazovky, aby jsme to tady viděli. Jo, pardon. Tak. Takže tadyhle to, co jsme si tady říkali, to je vlastně to základní konfigurační nastavení, jestli chcete, aby se vám ukládalo to nastavení anebo neukládalo. Od toho můžeme odejít. Takzvaně tady máme magické číslo, takzvané magic number, to je číslo, který prostě jaksi podle toho vlastně ten systém poznává, že je jakoby zadaný přes to EALEC pool. Vy samozřejmě máte možnost, ten systém vám tady, vy si zadáte přes to EALEC pool, a pak byste třeba chtěli tam zadat klasicky nějaký jiný příkaz přes, já nevím, tady přes nový pokyn, že jo, a podobně. Jo. Tak samozřejmě tadyhle ten příkaz už bude mít jiný magic number. A potom, kdybyste chtěli ty příkazy všechny zavírat, tadyhle máme tlačítko, který nám umožňuje vlastně zavírat všechny ty příkazy. Já teda ještě, pardon, proberu napřed tadyhle to možná. Jo, tak samozřejmě tadyhle tím příkazem, ty close position by market, vám zavře všechny příkazy, které jsou otevřené, ale pomocí tady toho systému. Prostě když tam máte otevřený nějaký jiný příkaz, který je přes nový pokyn třeba, no se vám samozřejmě nezavře. Musíte zavřít extra, jo, pak třeba tou třeba křížkem tady třeba a podobně. Jo. Jenom v krátkosti, aby jsme si řekli, co tady vlastně na tom EALEC pool jakoby vidíte. Jo. Máme tady ty jednotlivé filtry nastavené. Samozřejmě, jak jsem řekl, bude to ta knihovna, kde budou ty filtry přibývat nebo ubírat, takže vy tady potom jakoby některý z těch filtrů ztratí svoji funkci nebo naopak potom přibude. Mám tady příkaz market sell, market buy, to znamená, já okamžitě můžu zadat ten příkaz. Jo.
Tak tady mám zadání takzvané pending sell, pending buy. To jsou čekající příkazy pomocí já, který by si právě zadal ty příkazy. Řekněme, kdybych chtěl dát třeba pending sell, vidíte, že kliknu sem a rázem se mi vlastně nastaví ten můj sell stop příkaz. Má nastavený zároveň i ten sell stop 15 pipů a zároveň má nastavený i take profit. A já s ním teď, když ho tam už v tom trhu mám, tak s ním můžu nějakým způsobem hýbat. Vidíte, že se mi hejbe celá ta sestava, jo? Jo? Ale já samozřejmě můžu hejbat nejen tadyhletím, nebo nejen tadyhletím příkazem, už bychom byli v trhu mimochodem. Já si můžu třeba vzít ten stop loss a třeba si ho přitáhnout. Nevěřím tomu systému, že to tam třeba bude, ale chci prostě, aby ta ztráta byla fakt minimální, tak to můžu stáhnout. Zrovna tak ten take profit můžu dát nějak extrémně blíž, že, a tak dále. To všechno samozřejmě vy můžete nastavovat, ale tady pomocí tadyhle těch příkazů. Máme tam potom samozřejmě další ten, že vy těch příkazů, tady těch čekajících, tam můžete mít hodně, tak přestane se vám to líbit, blíží se vyhlašování fundamentu velkého, chci to všechno zrušit, kliknu na cancel all pending, všechno se mi naraz zruší. Čekající, že jo. Stejný tlačítko je to close position by market, to znamená, kdybych byl v trhu, měl tady naskládáno už 10 příkazů short třeba a už bych třeba se dostal za tu, jako do plusu třeba za tu average price, pod tu average price, tak už bych si jako řekl, OK, už mi to stačí, vydělal jsem nějakou něco a zavřu naraz všechny příkazy. To vám umožňuje tadyhle to tlačítko. Máme tady šanci vlastně na stanovení výše lotu, že jo, pardon, vidíte, že já tady, vidíte, to je přesně ono, jako jo, tak jsem říkal, že jsem se překlik, když jsem to měl z minulého systému a nechal jsem to tam, tady 5 lotů, my tady máme mít 0,5, že jo, protože máme to jako na milion, tam to mám jako na 10milionový účet. Tak, máme tady možnost zvýšit tu pozici a můžu udělat, že prostě jednoduchým kliknutím, když si potřebuji opravit tu pozici, tak si ji zvednu, že jo, kde si klidně naskákám ještě dál, třeba na 4 loty, ale pozor na to, jo. Je to velmi, velmi rychlé, velmi intuitivní, ale pozor, může vás to samozřejmě zavést do nějakých velkých problémů, jo. Vidíte, že ten náš příkaz tady by byl docela jaksi validní, jo. Dělali bychom sice nějakých pár pipů a vidíte, že ten tady jde prostě strašně pomalu, jo. No ale skončili bychom v plusu tady. Tak, tady mám možnost nastavení toho stop lossu. Máte tady ještě takový tlačítko, že já si to můžu, zaprvé můžu vyhodit stop loss, můžu vyhodit take profit, že jo, jak chci. Můžu to dokonce udělat tak, aby se mi rovnaly obě dvě hodiny. Jednoduchým kliknutím to srovnám, že mám stejný stop loss, stejný take profit, jo. Takže já si to takhle si to prostě třeba opravím. Jo, tam jsem měl, tady si opravím ten take profit, jo, jenom, jo, abych ho měl. Jo. Do toho tady máte ještě trailing stop a takzvaně odložený trailing stop. Jo. Tadyhle ty funkce, ty máte popsaný přesně v tom manuálu, který dostanete k tomu systému e-alec pool. Je to jako relativně velmi šikovný. Tam máte tam ukázáno, jak se to dá nastavovat. Vy to dokonce můžete nastavovat ten už jakoby v těch hodnotách, když nejste v tom trhu, už si můžete nastavovat ten odložený trailing stop. Takže docela to tam se dá se tam prostě nastavit různé možnosti, které jsou poměrně unikátní. Samozřejmě ten základní princip je, že prostě ten trh vám prorazí, dostanete se do trhu a ten trailing stop vám vlastně táhne za sebou ten váš stop loss, že jo, takže využívá se to hlavně v těch momentech, kdy prostě já, mě ten trh, mám tady čekající příkaz, objeví se spike, takový dramatický třeba, jako nechci říkat, abyste obchodovali v rámci vyhlašování zpráv, ale to je typický moment, kdy se to objeví, že jo, pokud byste tam měli trailing stop, tak by vám to jako táhlo ten stop loss, ale upozorňuji, nedělejte to jako v rámci vyhlašování zpráv, protože ten trh je tam většinou opožděný, roztažený spready tam jsou, takže nemusí se to opravdu povést a naopak můžete zaznamenat významnou ztrátu. Takže spíš bych to řekl v těch klasických normálních podmínkách, kdy samozřejmě ty velcí hráči chtějí prostě to prorazit dramatičtěji a povede se to, což se nám už taky párkrát stalo, že jsme třeba na těch 30 pipů dokonce i dosáhli, jo, že opravdu to nám vystřelil ten spike, udělali jsme 30 pipů take profit a šli jsme domů, takže super. Jo.
Tak. Jo, takže to byla teda to nastavení. Já se teda vrátím k tomu našemu, pardon, co jsem teď udělal. Jo, strategie, pardon, já to na to. Strategie. Jo, takže to máme. Půl tu, že jo, nastavení stop lossu a tak dále. Trailing stop si nastavujeme už přímo taky. Máme tady variantu notifikovat pouze první signál na SDL segmentu. To je docela jako šikovný, jsme si to tady mockrát říkali, že většinou ten první signál na tom SDL segmentu je ten nejpravděpodobnější. Když se podíváme tadyhle, teď nám začíná long vlastně na SDL. Tady máme první signál, vidíte, že jako super, že jo. Tady máme short, první signál taky je super, že jo? Jo. Tady už samozřejmě ten trh je v bočním trendu, tady už to tak není, jo. Ale jako dá se využívat nebo obchodovat jenom ten první signál, který podle mě, teda spíš ze zkušenosti to říkám, má daleko větší pravděpodobnost, než potom, když se vám tam ty signály vrství. A speciálně velký problém bývá, když se nám točí vlastně když se nám točí ta křivka, tady potom nám to může dávat jakoby falešní signály, kdy vy nestihnete vybrat ten profit a už ten trh se obrací. Jo. Takže tady v tom okamžiku toho obratu, pokud bychom tady měli nějaký takovou skrumáž třeba těch na to, tak tady už třeba opravdu je potřeba si dávat pozor, aby vlastně se nezrušil ten pullback, ale vlastně ten trh se neobrátil a nezlomil se vlastně z uptrendu do downtrendu, jo, takže pozor na to. Tak, tady máme potom to nastavení těch jednotlivých, jo, to je vzdálenost stop, šipky a tak dále, to už jsou běžné jakoby nastavení. Zda notifikovat přes alerty true, to je, máme tadyhle, jako já vám to ukážu tadyhle. Tady nám vyskakuje takový pop-up okno, jo, a vidíte, že nám jakoby ukazuje nám vlastně umístěte čekající příkaz, sell příkaz na úroveň a tak dále. Jo? Jakoby nám de facto ještě nám vyskočí tady ten signál a samozřejmě ozve se zvukový znamení, že jo? Který nás upozorní, že nám tady někde vyskočila ta šipka a že bychom tam měli umístit ten příkaz. Jo? Je to hodně šikovný, že vy se můžete dělat něco vedle, koukat na Facebook nebo co já vím, co tam vedle děláte. No a tady vám prostě na druhý obrazovce vám prostě najednou klikne, ozve se vám takovýhle zvuk jako cinknutí ostrý. No a vy hnedka víte, že prostě to od vás vyžaduje nějakou aktivitu. Jo? Takže to si myslím, že je hodně šikovný. Tak, tadyhle máme. A tady právě už teda nastává ta šance, jakoby možnost vypínání těch jednotlivých indikátorů. Tady máme slope direction line, tam se jakoby nediskutujeme o tom, jestli ho vypínáme nebo ne. Ten prostě necháváme běžet jako standardně, že jo, to je de facto ten základní indikátor, který nás jako provádí tím systémem. Ale máme tady potom ten Ichimoku Kinkohayo, že jo, na to, jo. To já si nejsem úplně jistý, jestli opravdu taky jako je tak úplně správný. Jsou tady dvě podmínky. Za prvé, že máme ten kancen, to je vlastně spodní hrana toho mraku, že ta je horní hrana toho mraku, že my vlastně bychom měli, když jdeme do uptrendu, tak minimálně ta svíčka musí překonat tu spodní hranu toho mraku. Když do downtrendu, tak tu horní musíte prostě jakoby, musíme se částečně ocitnout v tom mraku, jo. To znamená, to je první podmínka a druhá podmínka, to, co tady říkal pan docent, a to zase takhle na to, že ono nám to vyhodnocuje tadyhle ten Tenkan-sen, jako říkám to dobře, ne, pardon, Chikou-sen, což je tadyhle ta čára zelená, která se nám kreslí 620 svíček od té aktuální, jo. Jo, ta vzdálenost je 620 svíček a právě se vyhodnocuje, jestli je pod trhem nebo nad trhem. Pokud je pod trhem, tak ten trh má tendenci do shortu. Pokud je nad trhem, tady v tom okamžiku, tak prostě pořád tam platí ta long podmínka. Jo, takže, ale tady to právě jakoby můžete vypnout, dokonce tady je vidět, že to můžeme vypnout jednu z nich, že jo? Jo? Je to taky součást těch filtrů, to je tady to CK a CS, jo? To znamená, jeden z těch filtrů nám tady nebude fungovat, nebo prostě se nám nelíbí, tak ho vyhodíme, jo? Tak, takže to je Ichimoku. Nastavení má standardně, jako defaultně, tak jako je v MetaTraderu, nemusíte se s tím nějak trápit, jo?
Pak tady máme ten impuls MACD, což je ten indikátor, který je poměrně dost zajímavý, protože on vám opravdu jakoby zruší ten svůj nárůst a pokles a vlastně udržuje se na té jakoby nulové hodnotě s tím, že ten trh prostě jde někam do bočního trendu, jako nemá tu tendenci jako jít do longu nebo do shortu, ale prostě vytváří si nějaký boční trend. Takže tady ho taky můžete si ho tady kompletně vypnout. Nastavení má 25, když si vymyslíte nějaký jiný nastavení, změníte si to, je to OK. Jo, jo, a tady to jsou už jako šířka tlačítek, barvičky a tak dále. Jo. Takže to už je úplný standard. Tak, takže to je varianta 1.09, jak už jsem říkal, tadyhle tu variantu 1.09, vy už jste ji, kdo z vás si měl jako předchozí varianty, tak už ji vlastně by měl mít v poště, včetně poměrně rozsáhlého manuálu, ten manuál má asi 17 stránek, já ho tady mám takhle, vidíte, že tady ho mám prostě jako celý na to, abyste viděli, jak je. Jak to je, máte tady popsaný ty jednotlivý okna taky, jo, jak jsou, abyste se v tom dokonale vyznali, včetně použití toho trailing stopu, odloženého trailing stopu a tak dále, jakým způsobem je používat a včetně příkladů taky to tam máte. Tak, takže to je tadyhle to. Teď přijde potom na řadu přijde ta jaksi kompletní varianta, že jo? Ta kompletní varianta, která vám vlastně bude zase identifikovat vstupy, ale už by tam ty vstupy dávala sama. Jo, to znamená, že mně se objeví tadyhle ten moment, tady první svíčka, první signál, automaticky se mi zařadí vstup, sell stop, teď třeba vidíte, teď tady mi to znova jako něco říká, že jo, to znamená, já mám tady ten vstup, jo, to znamená zařadit vstup sem tady, novej sell stop, jo, a ten trh čeká. Ten automat samozřejmě udělá pak to, že pokud se třeba znova vrátíme tadyhle k tomu do shortu, tadyhle mi to zařadí sell stop, tadyhle v tom okamžiku, kdy se proráží ten pullback, tak mi to přesune ten vstup sem, okamžitě reaguje do vstupu a už potom jakoby jste ve vstupu. Neřeší to výstup, prosím, jo. Ten výstup si samozřejmě vy nastavujete sami potom pomocí nějakého stop lossu a tak dále. To už jakoby necháváme na každém z vás. Víte také, že přímo, a mockrát jsem to tady dělal, že mi ten systém generoval ty vstupy sám, ale já jsem je rušil, jo, protože prostě se mi nelíbil se mi ten systém, nelíbil se mi ten okamžik toho, řekněme tady by mi to třeba udělalo vstup, posun, tady bych třeba mohl jít nějaký dva pipy do plusu, jo, ale už by to jako by šlo proti mně, takže tadyhle v tom okamžiku já bych třeba do toho, už tadyhle, jakmile by se mi to tady objevilo a mělo tendenci se posouvat třeba sem, tak já bych si řekl, OK, už jako, ono by se mi ten systém teda zrušil sám automaticky tady, jo? Protože vidíte, že impuls MACD je prostě, se okamžitě je placatej, to znamená, že by vlastně ten příkaz by mě sám vypadl, jo? To jste taky měli možnost vidět, že automaticky vlastně se zařazuje, posunuje, ale jakmile se přestanou platit ty filtry, který máte schválený, tak vám to vlastně, tak vám to samozřejmě jakoby zruší ten příkaz. Jo? Takže tady ta varianta je, ta už samozřejmě nebude součástí toho jakoby automatického posílání, že by to dostali všichni klienti, tady to samozřejmě si musíte vyžádat a bude to taky o chlup dražší, ale nebude to nic výrazného, myslím, že se to pohybuje do 10 000, jo, asi takhle nějak, takže je to prostě přijatelný, myslím si, že ta návratnost tady je tak asi 2 dny zhruba, jo, tadyhle ty investice, takže bohatě. Ale je to na každém z vás, jo, upozorňuji, že stejně i tak pořád je to systém, který jakoby si vy musíte prostě zvážit, že to je prostě to pravý pro vás a že jste schopni jakoby v tom jakoby obchodovat. Pardon, já ještě teď jenom bleskem odešlu vstup do teda článek do ČTK, který musí odejít v 16:30 nejpozději. Já jenom zkontroluji kurzy. Jo, v pohodě. Tak,
Bezva. Jo, takže tady mi píše pan Jan, já jsem minulý týden požádal o nejnovější verzi, dostal jsem variantu 1.08. No, tak tu dostanete, tak já můžu poprosit, napište to jenom znova, že teď už byste měl, já jsem tu variantu schvaloval vlastně jakoby zpátka na sobotu, tak to vám to asi možná Jarda rozesílal teďkon teprve. Takže jako určitě to dostanete. Pan David se ptá, takže automat bude fungovat, i když vypnu Ichimoku, budu chtít pouze impuls, MACD a pullback. Jo, jasně, přesně tak. Jo, bude fungovat prostě přesně na těch filtrech, který si nastavíte. Navíc tady v tom novém systému ještě, což samozřejmě bude zase záviset jakoby na přímo vaší domluvě s programátorem, což je teda Jarda Junior, takže tam je možné si prostě vymyslet nějaký další indikátory, který prostě vy se domníváte, že jsou jaksi podstatný pro vaše obchodování a nějakým způsobem se jim daří prostě odfiltrovat ty ztrátové obchody, tak ty vám tam prostě můžeme doprogramovat tím, že to je vlastně už takový jakoby celý systém, takže to doprogramování toho jednoho indikátoru už není nic komplikovaného, tam už si myslím, že už to je prostě záležitost hodiny, dvou, třeba tří a tak, takže už to není nic těžkého, jako jo. Jo, tady píše taky zase pan Josef, že dostal 1.08 ve čtvrtek. No, tak jako říkám, takže určitě to dostanete během tadyhle toho týdne. Já se určitě domluvím s Jardou, aby to zkontroloval, aby vlastně všichni jste dostávali už tu 1.09, která má možnost teda vypínání těch jednotlivých indikátorů. Super. Jo, a kdy automat asi bude, tady se píše pan David, no tak to je takový ten náš standardní problém, kdy bočku bojujeme s časem. Já se domnívám, že máme do konce února, si myslím, že bychom to asi mohli dát dohromady. Jo, tam to trošku záleží samozřejmě na těch právních otázkách, protože jak už tady opakuju, prostě samozřejmě trošku se obáváme toho, abyste to nepovažovali za svatý grál, to prostě svatý grál to není. Jo, to v žádném případě prostě. Vyžaduje to, aby to ovládal prostě zkušený obchodník. Tomu to úžasně bude pomáhat v tom rozhodování, ale ten zkušený obchodník samozřejmě musí vědět, kde jsou ty limity. To znamená rušit ty příkazy, být schopný potom opravit ten ztrátový obchod, jo, nezůstávat jako a tak dále, prostě nevyhazovat si stoplosy, kdo ví kam, že jo, a nemít tam obrovskou ztrátu a tak dále. Takže jo, opravdu není to žádný svatý grál, ale je to velmi dobrá pomůcka k obchodování. Takže to si myslím, že takhle je potřeba k tomu přistupovat a mít ten trh opravdu nakoukaný. Vidíte, že já tady opravdu obchoduju jenom DAX a jenom Nasdaq. De facto nejdu do žádných jiných instrumentů, protože prostě tadyhle ty trhy, já na ně koukám vlastně od rána do večera, takže máte nakoukaný, víte, co se od nich dá čekat, víte, co se tam děje, jaký je sentiment na těch trzích a tak dále, takže to si myslím, že je to super. Tak, ještě pan Karel píše, jinak teď aktualizovaná verze All Trading zatím jede líp než loni. Jo, to je A, teda jako ten AI Trading loni testují. No jo, super, děkuji za zprávu. Když tak, kdybyste nějaký, pane Karle, nějaký výsledky měl konkrétní, to je ta umělá inteligence, že, která je jako to AI Trading, takže jo, určitě super, budeme rádi, když budeme vědět nějaký konkrétnější data, takže jsem rád, že tady jde tu zprávu, nebo že to jakoby sledujete, že to na to. Bezva, teď to píše pan Karel, teď tento týden jsem ho zapnul, takže klidně máme zase zaprvé ten Purple Trading Club a ve středu bude zase DAX, takže klidně, když budete mít šanci nás takhle informovat, tak budeme jenom rádi. Bezva. Super, perfektní, už jsme překonali, překročili jsme náš čas. Děkuji všem moc krát za pozornost, rád vás uvidím na Purple Trading Clubu, když budete mít chuť se nás zúčastnit a popovídat si s náma a případně ve středu 8.55 na obchodování DAXu, kde už věřím, že už ty trhy poběží normálně a že už to bude zase všechno ve správných kolejích. Mějte se krásně a obchodujte opatrně. Tak jo, naschle.